Zdravím vás u sledování dalšího videa z dílny študákov.cz. Dneska to bude video o funkcích minimum a maximum, které patří mezi ty nejzákladnější a nejjednodušší funkce v Excelu. Tyto funkce slouží k nalezení nejnižší nebo naopak nejvyšší hodnoty z vybrané oblasti buněk. Nebudeme se zdržovat a přejdeme rovnou na věc. Tady je náš ukázkový sešit, kde mám připravená data pro výpočet. Jedná se o měsíční tržby tří poboček a my potřebujeme zjistit, jaká byla nejnižší a nejvyšší tržba dané pobočky. Pokud potřebujeme jen rychlou informaci o minimu a maximu, tak ty funkce sami o sobě ani vyvolávat nemusíme, protože nejjednodušší a nejrychlejší způsob, jak zjistit minimum a maximum z označených hodnot v buňkách, je tady v této spodní liště. Poté, co máte hodnoty takto označeny, kliknete na tu spodní lištu pravým tlačítkem myši a zaškrtnete minimum a maximum. A výsledek se vám bude hned zobrazovat tady dole v liště, jakmile označíte nějakou oblast s číselnými hodnotami. Jestliže ale chceme výsledek zobrazit trvale přímo v sešitě Excelu, abychom s ním dále mohli pracovat, klikneme do buňky, ve které chceme mít výsledek, a pak tady vedle řádku vzorců klikneme na to FX, vložit funkci. Pokud nemáte funkci, kterou chcete, hned tady v naposledy použitých funkcích, najděte si přes tuto rolovací nabídku, dejte vše a pomoci si můžete počátečním písmenem M jako minimum nebo maximum. Dejme první minimum. Tak, do tohoto pole zadáváme oblast buněk, ze kterých chceme minimum vypočítat. Jak vidím, Excel už mi tu nějakou oblast navrhuje, ale odhadl to špatně, protože mi tam zahrnul celý ten sloupec, včetně té celkové sumy, což tam samozřejmě nepatří. Takže provedu výběr sama a stačí potvrdit Enterem nebo tlačítkem OK. Tak a teď to též ještě provedu pro funkci maximum. Takže zase kliknu do buňky, kde chci výsledek, vyvolám funkci maximum, označím oblast dat a potvrdím. Pro ostatní sloupce již funkce nemusím vyvolávat znovu, stačí si označit tyto první výsledky a pak tažením za ten rožek buňky, poté co se mi kurzor změní na takové malé černé plus, roztáhnu to takto i pro ostatní sloupce a Excel automaticky převzal funkci i pro ně. Když kliknu do vzorce, tak vidíme, že ta oblast se posunuje správně. Tím jsme dostali minimální a maximální hodnoty daných poboček, ale ještě by mě zajímalo, jaká byla minimální a maximální tržba dohromady za všechny tři pobočky. To znamená, že nejdříve bych potřebovala sečíst jednotlivé tržby poboček, abych dostala celkové tržby za dané měsíce, a až z těchto dat vyvolat funkci minimum a maximum. Musela bych vlastně přidat další sloupec s celkovými tržbami. Mám ho tu nastíněn jen takto poloviditelně, protože to můžu vyřešit jedinou rovnicí hned teď. A sice maticovým zadáním funkcí maximum a minimum. Takže výsledky budu chtít sem, takže znovu vyvolám funkci minimum a do pole číslo. Teď zadáme oblast dat takto. Označím sloupec první pobočky, pak stisknu tlačítko plus, pak označím sloupec druhé pobočky, zase plus, a třetí pobočku. Už tu sice předběžně ten výsledek vidím, ale když to potvrdím tlačítkem OK, tak mi to samo o sobě ještě nic nevypočetlo. Zobrazila se mi tu taková chybová hláška. Musím ještě kliknout do vzorce a stisknout klávesovou kombinaci Ctrl Shift Enter. A teď už se mi tu zobrazil výsledek. Totéž provedu pro funkci maximum. Můžeme si tu teď ještě pro změnu ukázat i jiný zápis funkce, a to rovnou do řádku vzorců. Toto je už trošku těžší způsob zápisu, protože se předpokládá, že znáte požadovaná kritéria a jak je zadat. Začínáme symbolem rovná se, jak musí začínat každá funkce. Klávesu rovná se najdete přibližně nad klávesou s písmenem P. Píšu název funkce, což je maximum, neboli tedy max. Vidíte, že se mi tu už nabízí, takže ji můžu rozkliknout a zadávám oblast dat. Označím první sloupec, dám plus, pak druhý sloupec, zase plus a třetí sloupec. No a rovnici musíme uzavřít kulatou závorkou. Tu najdete nalevo od Enteru. Tak a můžeme potvrdit rovnou tou klávesovou kombinací Ctrl Shift Enter. A máme výsledek. Pokud si chcete tento soubor stáhnout a zkusit si výpočet sami na těchto stejných datech, najdete ho na stránkách študákov.cz u tohoto videa. Odkaz máte tady pod videem.
Můžete také zkontrolovat sociální sítě Študákov, ať už je to Facebook, Twitter nebo Google+. Jinak je to pro dnešek všechno, já vám děkuji za shlédnutí a budu se těšit zase u dalšího videa.